chtěla strašně poděkovat za všechny naše děti i za rodiče, za to, co pro nás dělá, za to vše, co pro nás udělala a dokázala. Za to jsme jí strašně vděční, že v nejhorších chvílích nás podržela, když bylo nejhůř. Samozřejmě ona ví, o co jde. Takže bych jí jménem všech nás chtěla hrozně poděkovat. Děkujeme. A teď já budu asi předávat mikrofon. Takhle, předám mikrofon. A jelikož a protože je to vlastně závěrečný koncert umělecké školy, tak já jménem svým a celé školy za všechny žáky bych chtěla poděkovat všem učitelům, kteří vlastně se podílí na to, že vaše děti umí krásně, výborně to, co umí. A takže bych nejprve chtěla na pódiu požádala bych teda všechny učitele, paní Dudášovou, paní Albrechtovou, pana Jana, pan Štěpánek nám odešel. A pan Čejtelovou. A před váma všema já se jim hluboce klaním za jejich práci. Mnohokrát jim děkuji za jejich celoroční práci. Za to, co všechno s vámi dokázali a co ještě dál dokáží. Takže mnohokrát děkuji. Tady máte ode mě takhle, každý z vás. Takhle si to takhle rozeberte. Tak děkuji. Počkej. A takhle. To nestíhá, promiň. Ještě ne. Já mám. A ještě jako poslední, děkuji vám mnohokrát. A ještě jako poslední bych chtěla poděkovat naší už stálé moderátorce, vynikající Janičce. Která se nám velice vypracovala a mnohokrát děkujeme za její spolupráci s náma. Poslednímu číslu. Tak já velice děkuji za Kytku.